Takže pokryl jsem tam a teď si napustím měru. Chtěl bych to zhruba udělat. Šest bloků vysoký a potom si začnu přetáčet. Ale to je to pádně sakurvisko. Takže zapusím do práce. Měl bych si vymyslet místo nového, si to možná. Měl si to celý odobstavím. Bych viděl, co to bude cokat dobře. A dveře asi pořadu. Budu dělat ve stylu takto. Jak bych to řekl? No. Nebude to žádná kolizace, nebo tak ne. Konec by se to nelíbilo, že? Ale... Co pro mě týdny kostí? Ale jo, celkem to. Tak sice by to mělo mít lepší, ale bych to udělal. Ale jo. Udělám si to. Potom si to obstavím normálním stolem, takže tím bude to dohromady vysoké na 6, takže se tam vrátím. Takže jsem zpátky a nastavil jsem tu zeď, takže si teďka natíráme
Oder mm, co umiem drzewa? Jako drzewa wysoka, obycie na drzewa. Mam gdzieś pokazać strumień, tak, a dziś byśmy to. No, po prostu z tą dietą chcę tak nie wiem, żeby był rozkraftowany. Ja muszę to być pewnie rozkraftowanymi. O, na. Studium nie rozkraftowałem. Także zaczynamy. Muszę sobie postawić taki. A na druhé straně to stejné. Takže vlastně budu stavět bez střechy, dokud to nepostavíme. Takže se tady nahoru. A podle tak do toho. Můžu se podívat na hezký západ slunce. A východ měsíce. A já se tam vrátím, až to dostavím. Takže ahoj, jsem zpátky. Na to že jsem to dokončil bez vás. A já jako jsem si to bude lepší, že vás si nebudu počítat. Takže vidíte, už dokončená. No, dokončená. Nekompletně dokončená.
Quais vão ter que fazer aqui? Redstone nová věc, a tak, takže... Ukážu to větší výšky. Tak tady to je. Dělám si ještě dokončit ten kříž. A to dělám později. Kola zatím končím. Když mě nevím, jestli to viděli, tak to právě nic. A tady ještě to je. To ukážu ještě jednou. Věřím, že jo. Ale kdyby ne, omluvte mě. Nechci, abyste mě zkrupáčili. Pokud se chtěl toho videa pořád díváte a neodešli jste, tak vám moc děkuji. Moc si to ocením. A natočím víc videí a doufám, že se vám budou líbit. Taky. A to bude tak všechno. Tak se uvidíme. That's it, you know. Kane is in the building. Fuck with Hollywood Cole, I'm with Marla G, bro, flying Holly Grove chicks to my house.